Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze série Don't Starve. V předchozí epizodě jsme si tady trošku tak utábořili, postavili jsme si ohniště a výzkumné zařízení a dokonce tady máme truhlu, kam jsme si dali nějaké věci, které jsme našli. A teď ještě rychle, než nastane noc, musíme jít najít nějaké jídlo, protože máme jenom jednu mrkev a tři semínka, což není mnoho. A vzhledem k tomu, že jsme se utábořili na místě plném šutrů, tak tady moc jídla není. Našli jsme spoustu prken, což je dobré, a nějakou sekeru a kostlivce. Jo, no opravdu lepší on než já, to je pravda. A už se blíží večer a my stále nemáme nic pořádného k jídlu. Oj. No, to jsme si nevybrali příliš vhodné území pro život. Já jsem na jednom malém ostrově, nebo kde to jsem, probůh? Aha, vidíte, měl jsem se vydat spíš doprava než doleva. Moje chyba, měl jsem se podívat předtím na mapu. Jestli se zajímáte o to, co jsou tady ty chlupaté prdele trčící ze země, tak to jsou červí díry. Vidíte? Červí díra. Co to dělá, ještě nevím, protože jsem se neodvážil to vyzkoušet. Možná časem, hlavně až udělám nějaký, řekněme, výzkum na internetu a zjistím, co to je. Tak jsme si rozdělali oheň. A pozbíráme tady ty věci na zemi. Aha, semínka nějaká. Také vezmeme aspoň něco. Jsou tady nějaké keře? Nejsou, nevidím. Další semínka. Tak, rychle nějaký keř. A výborně. Dva aspoň. Skvěle. Tak, pojďme rychle zpátky, protože se blíží noc. Blíží se noc. Opravdu rychle. A my nechceme. Víte, naše stromky už tady vyrostly. Tak za chvilku bude možné je pokácet. A přeložíme ještě polínko a nějaké tady šišky. Tak. No, hlavně, aby se ten požár ten oheň nevymkl kontrole. Sníme tady mrkev a uvaříme si bobule. Tak. Ty sníme asi rovnou taky a uvaříme si i nějaká ty semena. Tak. A pojďme se podívat, co si můžeme nechat vyrobit, než zatím přečkáme noc. Takže můžeme si tady vyrobit nějakou značku, nějaké... to je nám k ničemu. Zeď slaměnou, to je nám taky k ničemu, dřevěnou, kamenou, postavíme si pak kamenou věc. Zeď, kamene máme dost poměrně, uvidíme tady na přežití. Past, postavme si past. Tak, tu si dáme i do baťušku. Past se nám pak bude hodit na chytání králíků. Ta je dobrá. Ptačí past, tu nemůžeme, nemáme tady hedvábí. To předpokládám, že se získává z pavouků, se kterými ještě bojovat rozhodně nehodlám. Sice už mám kopí, které jsem našel, ale potřebuji vyrobit nějakou zbroj, tu dřevinu alespoň, ale zatím se chci spíš nějakým způsobem usídlit. Nazbírat trochu jídla a tak celkově se zabydlit. Co dál tu máme? Nic z toho nemůžeme, ta louč. Těžařská čepice. Tu vyrobíme ze slaměného klobouku, zlata a světlušek. Světlušky se dají nachytat v noci, ale ještě přesně nevím jak. Mám takový pocit, že je na to třeba nějaká nádoba, do které chytíte a oni pak poletují.
Každopádně to teď řešit nebudeme. Teď je pro nás hlavní otázka jídla, abychom nehladověli. Tohle je opravdu zvláštní mapa. Hodně, hodně členitá. Ne, to jsem nechtěl. Tady začíná. Jo. Takové velmi členité, takový velmi členitý kontinent. No, uvidíme. Potřeboval bych nějaké vhodné podmínky pro včely. Můžete si udělat vlastní úl, který vám bude vyrábět med. To je taky vhodné. A zlato. A další zlato. Z toho budete moci získávat med, takže to je další způsob. Můžete později pak i farmařit, dělat si vlastní farmičky na semínka a tenhle strom vypadá poměrně nebezpečně, ne? Farmy na semínka, no, mám taky pocit, snad i mrkev se dá, nevím, vysadit si keře s těmi bobulemi, ale na všechno potřebujete hnojivo. A hnojivo jsou tady hovna, bobky ze zvířat. A ty jsme zatím nenašli. Je tady králík a má noru, tak pojďme nastražit past. Nestačí jenom takhle past samotná, musíte tam dát i nějakou návnadu. Koukám. Čekat. Můžu tam dát? Nemůžu tam dát uvařená semínka. No tak to je škoda. No tak budeme muset. Vím, že tam jdou určitě ty bobule uvařené. Ty jsou stoprocentní, to nachytá toho králíka bez problému. A myslel jsem, že jdou i semínka, no, tak to jsem se zmýlil. Tady toho opravdu příliš není. A konečně aspoň něco. No, mám takový pocit, že budeme, a začalo pršet, že budeme muset přesunout naší základnu trochu na jih. Protože na tom severu, kde jsme my, se toho příliš nenachází, kromě samozřejmě kamene a zlata. Což jako jasně, to potřebujeme, ale potřebujeme víc jídlo, takže rákos. Super. Bomba. Z toho budeme moct dělat papyrus. A teď jsem přesně zapomněl, co všechno dál, ale vím, že jsem to potřeboval minulou hru a nemohl jsem stále najít bažinu. Arrakos. Tentokrát se mi to povedlo. Našli jsme i pavouka. Nebudeme provokovat. Půjdeme zpátky. A už se blíží noc. Houby. Ty houby jsou dobré na jí. Wow. Co to je? Co? Ježiši Kriste. Pojďme to rychle zjít. Co to? Takovej nějaký hnusák ze země najednou. A skoro půlka zdraví v háji. Uj, jsem se lekl. No, tak vidíte, že ani takhle v podvečer nejste v bezpečí. Že už to začíná. Ha, super. Bobule. Ha, další.
Paráda. Tak. Musíme sledovat čas, abychom si mohli... A tady se nachází tenhle biom. Potřebujeme najít i biom s takovýma zvířatama, to jsou takový v podstatě bizoni. A ty právě dělají bobky. Ne, tohle to je jenom nějaká hlína podezřelá, kterou rozhodně zkoumat nebudeme. No, zpátky už to nezvládneme a dál nepůjdeme. Rozděláme si zde oheň. Tak, uvaříme, co máme. Sníme tady ty bobule ještě. Já mám taky pocit, že můžeme sníst i tuhle tu houbu neuvařenou, protože neuvařená přidává víc života než uvařená. A zkusíme to. Jo, ale ubralo to hodně insanity. Ubralo to hodně insanity, což je problém trochu. Takže budeme asi krapet magořit. Ale co se dá dělat? Insanity se dá ještě zvednout, takže budete sbírat kytičky. Nazbíráte si nějaké kytičky a postupně vám to bude zvedat insanity, což je fajn. No, a co teď? Teď budeme muset čekat. Nechám si tady zatím jednu tu uvařenou ty bobule, ty jedny. Protože chci položit past. A asi se pak přesuneme někam na jih. Já nevím, jak to tady přesně, jak to tady vypadá ta mapa. My jsme zde, na severu. Což je dost na nic, protože tady nic není. Takže bych to viděl tak, že se přesuneme na jih. Někam sem do téhle oblasti, do středu. Protože jednak máme nahoře blízko ty šutry, když budeme potřebovat jít natěžit. Máme tady napravo blízko bažiny s rákosem a máme tady dole na jihu tenhle biom. Tak a snad ještě objevíme další. Uvidíme. Půjdeme na průzkum ještě jižněji. Teďka až bude zase den a uvidíme, co tam nalezneme. Protože v případě, že by tam bylo něco zajímavého, tak bychom se tam přesunuli vzhledem k tomu, že na tom severu, kde jsme nyní, nic není. Ha, jak to, že můžu dělat teďka prkna, když nejsem u toho přístroje? Zvláštní. Zvláštní. Můžete si dělat i nějaké šaty. No, to jsou samozřejmě věci, které se objevují až v pozdější části hry, nebo musíte na ně mít nějaké hůře obstaratelné věci. Vidíte, už mi narostly fousy. A jestli si můžete všimnout, tak tady se objevují takové stíny. Tak to stínuje ty různé, tady třeba na té trávě to vidíte teďka. Tak to začíná ta insanity klesat a začíná to trochu blbnout. A ještě jsem nezjistil přesně, co se děje, když vám klesne úplně. To radši ani zjišťovat nechci. Asi vás něco sežere, nebo tak nějak. Tak a my proti tomu budeme bojovat tak, že si nazbíráme tady kytičky. Vidíte, stoupá nám to. Tak, nazbíráme nějakou trávu, to budeme potřebovat. Jo, tak tady jsou taky šutry, tak je to dobré. To budeme moci... Já mám nějaké bobule, tak tyhle můžu sníst. Třebu zůstat tady v zeleném, abychom našel... A vidíte, tady mrkev.
Králíčku, králíčku, ty půjdeš do pastičky asi, tak. A já jsem ale hloupá, hloupá. Třeba na to chytne se. Na ty neovařené. A minule mi to sežrali ptáci. Nech mě bejt, nech mě bejt, nech mě bejt. Šmejde. Ty fakt jdeš do mě, jo? A výborně, zabili jsme ho. Máme tady monster maso. To není dobré jíst. Tak, chytil se nám tady králíček. Hurá, máme králíčka. Past se trošku poškodila. To tak bývá. Pravým kliknutím králíčka zabijeme. A máme tady kus masa, které si pak můžeme uvařit. A další tady chudák to nepřežil. A našli jsme tady foukačku. Huhuhu, uspávací. S jedním nábojem, což není příliš. No. To opravdu není. Co je zde? Další biom. Musím ještě nazbírat nějaké kytičky. Doufám, že tady ty včeličky nebudou příliš naštvané, když jim pozbírám kytičky. Zvedne se nám aspoň incenity, to je super. Kytky pak můžeme spálit v ohni a... Z toho nám vznikne prach, který... Jako popel, který se snad taky k něčemu využívá. Uvidíme. Jo, tady je to poměrně pěkná oblast. Tak. To je poměrně zajímavá oblast zde. A jo, jo, to je lepší než nahoře. Nahoře to bylo příliš členité, příliš malé oblasti, příliš... A kde mám sekeru? Příliš mnoho pobřeží. Začínám trochu hladovět. A on se blíží večer. Takže jakmile padne, tak uvaříme, co máme všechno. Máme 9 mrkví, máme 2 bobule a máme tady králíka, tak to je paráda. To přežijeme. Ještě nazbíráme tady ty drobnůstky, ty se vždycky hodí. Semínka, super, bobule, další, paráda. A tamhle mrkev. Tak, super. No, dokonce krot. Víte, já jsem minule říkal krůta, že? On je to krocan. Ach, jo. Tak už mám pěkně zcvrklej žaludek. A rozbila se mi sekera dokonce. Naštěstí jsem měl ještě druhou. Zase prší. Hele, kytky můžu postavit. Co to je? Aha. To je nějaký asi... No, tak zvězdná je hippík. A... Hladovej hippík. Tak si nazbíry trávu. Nějaký semínka. Protože králíka asi jíst nebudeš, když jsi hippík. Jo. A no nic, postavíme si oheň. Doufám, že to jde v dešti. Au! Sakra, ono nám blízká. Co blízká, hřmí? Tak doufám, že tahle série skončí poměrně rychle tím, že mě zasáhne blesk. To by bylo opravdu typické. A rozhodnu něco dělat a... Ano, mě to během prvních dílů zabije. To bych se vůbec nedivil.
Dejte, uvařím s ním tady králíka a klesámi insanity. Přihodíme ještě dřívko, polínko teda. Sníme semínka a jsme pěkně najezený. Tak. Jsme dobře najezený a máme i trochu místa tady v inventáři, hele, semínka. Ještě tady vezmeme trávu, stihneme to. Nestihneme, rychle pryč zetmi, rychle pryč zetmi. Ježíš, rychle přiložit. Tak, snad na nás nic. Vezmeme si pro jistotu tady kopí, když nepřežili bychom. No. Jak si to můžete asi tak představit, tak přesně v té hranici, jak končí světlo a začíná ta tma, tak tam jsou všude ty příšery. Tam čekají a jakmile se to světlo zmenší, tak vás všechny ty příšery sežerou. No. Takže pokusíme se přečkat další noc. Tak a vydáme se na průzkum zdejší oblastí. Zatím jsme nenarazili na žádné bobky zvířecí, žádné hnojivo. A vzhledem tomu, že kdybych se chtěl usídlit, tak bych si chtěl postavit takovou farmu. Zvířata, super, našli jsme je. Paráda. Tak, oni by měli dělat... našli jsme tady ještě tohle. Tady bydlel... slaměný klobouk. Jo, to je ta spací podložka. Lano, další baťůžek, který samozřejmě můžeme vzít, ale jenom za předpokladu, že nemůžu ho vzít. Proč nemůžu vzít do toho baťůžku? Bobky, našli jsme bobky, hurá! A nevím přesně, k čemu slouží tady to zhnilé. Jestli vůbec k něčemu. Počkat, vyzkoušíme jednu věc. Vyzkoušíme to, že si tohle jinak sníme. A tohle dáme sem. Ne, prostě nemůžu mít dva baťohy. Nemůžu si jeden dát do tohohle. Ono taky, k čemu bych měl dva baťohy, když můžu použít jenom jeden, že? To je... No je to poměrně logické. No, ale to jsme našli pouze jeden bobek. Co to je? To jsou... No, to jsou agresivní prasata. To jsou hodně agresivní prasata. A já mám takový pocit, že jsme nalezli jejich farmu. A myslím, že tam byl i král, protože řvali za krále. Tyhle prasata si můžete ochočit, ale... Ne, tak král tady není. Ty bláho, to všechno. Prasata si můžete ochočit, ale pozor. Ona se mám takový pocit... ty bláho. Jestli jste někdo četl knihu Pán Much, tak vám tohle bude něco připomínat. Dá! Co se stalo? Ups. To... Jsem... Au. Nechtěl. To... Zhořelo všechno. To je nějaká
Tady? Co to je? To je nějaká hůl. Aha, já můžu s tím zapálit věci. A nahoře je další bobek. Pojďme se podívat, zdali tu není ještě něco, co bychom mohli sebrat, protože to jsou fakt zaj... vlna. Co vyhodíme? Nic nevyhodíme, asi si sníme tady. A to nemůžeme všechno sníst. Kosti dokonce jsme našli, ty kosti budou určitě potřeba. Ne, ty se nedají sebrat. Sakra, sakra, tolik věcí, že nám pro ně nezbývá místo v téhle epizodě. A budeme potřebovat ještě další díl a několik dalších dílů, abychom všechno tohle prozkoumali, takže já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště. Tak čau.